Jasné signály. Vážení přátelé, dnešní tiskovou konferenci bych rád začal netradičně a to českými lvy. Sám jsem totiž takový český lev, který se ničeho nezalekne a rve se za svůj národ. O to víc se mne mrzí, že můj oblíbený film Bratři proměnil z 15 nominací pouze jednu. Ale navrhl jsem panu Marhoulovi nový námět o mém životě s názvem Kamarádi, který bude jistě hitem. Kamarádi budou o mne a o mém největším příteli ministru Pavlu Blaškovi. Nejvíce se panu Marhoulovi líbila dramatická scéna z našich životů, kdy jsme v mládí riskovali opravdu vše. Jednou jsme se na vysoké škole, kde já studoval politologii a pája práva, domluvili, že každý vyryjeme do lavice jméno Havel. No v životě jsem nebyl tak spocený, přátelé. Ale zvládli jsme to a ovlivnili tak desítky studentů, kteří za lavicemi sedávali. Ale abych se vrátil k českým lvům. Jako český lev bych chtěl velmi sebevědomně a jasně říci, že oceňuji projev významné režisérky o mateřství. A já bych opravdu chtěl vyslat jasné signály. Přestaňte, jste dlouhý, ukončete to. Ano, pardon, to je vše, co jsem k tomu chtěl říct. Pane premiére, opravdu zemědělcům nepřidáte slíbené dvě miliardy? Tak úplně naopak. Já zemědělcům opravdu nepřidám slíbené dvě miliardy. Naopak, já jim dvě miliardy vezmu a dám je eh, jaksi jinému odvětví, které by se nesnížilo k blokování dopravy a kydání hnoje na premiéra. Takže mne napadají třeba kasína. S proruskými traktoristy již opravdu jednat nebudu. A co se slovenským premiérem Ficem? S tím také nebudete jednat? Přesně tak. Eh, přátelé, v žádném případě nechci jednat s nikým, kdo se přiklání k autoritářským režimům, nebo dokonce takovým režimem jsou. Takže kromě Slovenska ruším všechny oficiální návštěvy Maďarska, Číny. Mongolska, Pákistánu, Saudské Arábie, vlastně celé Jižní Ameriky a dalších asi 28 států. Ruším. Pokud s námi budou chtít jednat, nechť v těchto zemích proběhne revoluce a zavedou liberální demokracii, která jim vydrží aspoň 30 let jako ta naše. A vy no. budete za 30 let ještě premiérem? Tak já vás ubezpečuji, že po konzultaci s panem ministrem Válkem, který mne ujistil, že medicína jde tak rychle dopředu, že při mé kondici nevidí problém, abych byl premiérem ještě za 100 let, tak za 30 určitě. Do České republiky přijel Bill Clinton. S tím už jste se setkal? Tak abych řekl pravdu, s tím se nesetkám také. My žijeme spořádaně, naše rodina. A já se obávám, aby mým setkáním s bývalým americkým prezidentem Clintnem neutrpěla má výborná pověst slušného profesora. Navíc u nás doma je kouření zakázáno. Pane premiére, ministr Lipavský řekl, že Andrej Babiš představuje pro Českou republiku bezpečnostní riziko. Sdílíte jeho názor? Tak to jste natrefila na důležité téma. Ano, přátelé, Andrej Babiš skutečně představuje riziko pro Českou republiku. Je to bezpečnostní hrozba naší země. Panuje totiž zásadní podezření, že Andrej Babiš je ukázkou prototypu AI, čili umělé inteligence, vyvinuté v Rusku špičkovými odborníky. Proč asi ze všech eh, inzercí zmizely náhradní díly a zvláště vodivé gumičky do ruských digiher typu Jen počkej zajíci? Podle našich zjištění všechny součástky skoupila. Průhonická pumpa Andreje Babiše. A jsou tu i další signály, že je Babiš umělá inteligence. Jeho jazyková a retorická výbava, kdy často jeho věty nedávají žádný smysl. Dále AI Babiš nepotřebuje spát. Často má tiky. To se mu asi načítá nový software. Mezery ve vzdělání, kdy AI Babiš neznal planety či švejka. To jsou jasné signály, že Babiš je robot, kterému ruští inženýři ještě vychytávají chyby. To vše jsou důkazy, že AI AB je robot a bezpečnostní riziko pro Českou republiku. Proto navrhuji zakázat umělou inteligenci. A tím zakážeme i Babiše. Děkuji vám za pozornost.